Dobrý den, pane Jager. Dobrý den, Hasan Praha In. Mě by zajímalo, kdy jste začal poslouchat skupinu Elan? Kolik vám bylo? Mezi 7 a 8 třídou, si pamatuju. A jsme to hráli ve třídě pořád. Jaké písničky patří k vašim úplně těm nejoblíbenějším? Myslím si, že první písničku, kterou jsem slyšel, byla Stušková, kterou jsme hráli pořád okolo. V té době byla populární, hrozně populární. Zalubil se chlapec, ulice. Ale moje nejoblíbenější, a možná ne, ona není až tolik známá, jen je Jsme zlí. A koho jste tedy poslouchal v Nagánu? V Nagánu jsme poslouchali Michala Davida. Mě by zajímalo, jestli jste se v roce 1995, kdy se natáčel film Nahlás smrt, Sudden Death, setkal třeba v kabině při natáčení toho filmu s Van Damme. Tak je pravda, že se ten film natáčel. Natáčel jsem v naší kabině, v naší posilovně v Pittsburghu Penguins. A myslím si, že jsem o tom viděl jenom jednou. To bych dal. My silní kluci, velký kluci, nás tam nepustili. Oni chtěli, aby Van Damme tam byl pořád nejsilnější a největší. Takže nás tam moc nepouštěli, ale teď vážně, jo, byl jsem mladý kluk, točilo se to u nás a byl to rok 1994. Dobře, já moc děkuju za vyjádření a přeju vám, ať se vám daří. Peace.